Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je Svobodného rádia bezpečnostní expert Jan Skalický. Pane Skalický, já vás vítám a přeji dobrý večer. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Pane Skalický, jste bezpečnostní expert. V současné době stále častěji čtu, že tady jsou konflikty mezi ukrajinskými běženci, především mladými muži a českými občany. Naposledy to vyústilo v Brně ve vraždu jednoho Róma, nebo jak já říkám Cikána, což v podstatě by mělo následek, že se tam potom porvali, že to Cikáni s těmi Ukrajinci, že to musela řešit policie, lítali tam baseballové pálky, židle a popelníky. Nemyslíte si, že při známé agresivitě těch ukrajinských mladých mužů, a já to zažil na vlastní kůži na silnici v Praze, tak že tady těchto konfliktů bude přibývat navíc, když naše úřady od vlády, od prezidenta, od parlamentu a všech, včetně policie, jim jdou na ruku proti českým občanům. Nebude toto podle vašeho hlediska ta napětí mezi těmi etniky eskalovat? Máme jich tady 10% a to je podle sociologů už velmi nebezpečně ovlivňující množství cizinců jedného etnika. Takhle, já se domnívám, že to, co je tady teď, je velmi slabý odvar toho, co může přijít do budoucna. A to z několika důvodů. Hlavní důvod je, že mladí muži nebo muži, kteří jsou ve věku, kdy nejčastěji páchají trestnou činnost, a je mi to líto, jsem muž, a většinou prostě jsou to muži, kdo páchá trestnou činnost. Poměr třeba ve výkonu trestu odnětí svobody je zhruba 1:9 odsouzených mužů a žen, to znamená žena 1:9 mužů. Tak tato množina se do velké míry překrývá s množinou mužů, kteří podléhají vojenské branné povinnosti na Ukrajině. To znamená, že to, co tady je, ty problémy, jsou jaksi velmi redukovány tím vědomím těch mladých nebo těch Ukrajinců ve věku podléhajícím branné povinnosti, s vědomím z toho, že samozřejmě v případě, že něco tady vyvedou, budou chyceni, budou jaksi vyvezeni na Ukrajinu a tam samozřejmě ukrajinská vojenská policie si s nimi poradí tak, že půjdou někam do první linie, což se jim samozřejmě nechce a podle toho se snaží tady asi zřejmě chovat v rámci svých možností co nejslušněji. Ve chvíli, kdy toto riziko nebude a Česká republika nadále tady tyto Ukrajince bude mít, tak ty problémy samozřejmě neskonale rostou. Na internetu je dostupná analýza, je to mezinárodní bezpečnostní analytik Mark Galotti, je nechvalně známý tím, že si vymyslel tenkrát tu Gerasimovu doktrínu, za kterou se musel omluvit. Nicméně tato jeho bezpečnostní analýza vypadá poměrně velice seriózně a sváže se právě k migrantům ukrajinským a k trestné činnosti ze zbraní. Je to dostupný, když se někdo klikne na heslo do Google Mark Galotti, analýza Ukrajina nebo ukrajinská a trestná činnost v angličtině, tak tato práce mu vypadne a samozřejmě pomocí překladače, nebo když mu anglicky, jak si ji přeloží a stojí to za přečtení. Takže já se domnívám, že ta eskalace nás čeká za předpokladu, že Česká republika bude prodlužovat pobyt těm Ukrajincům, kteří jak si tady jsou, protože tady chtějí být, ale nikoliv, protože sem přišli pracovat. Já si nesmírně vážím těch Ukrajinců, kteří tady byli dávno předtím a kteří tady jsou na stavbách a v zemědělských podnicích a ve službách a tak dále. Takže tam samozřejmě to jsou Ukrajinci, kteří sem pracovat většinou nepřišli. A je to skutečně na orgánech České republiky, zejména ministerstvu vnitra,
jestli je tady budeme nějakým způsobem zdržovat, anebo jestli tu situaci vyřešíme tak, že po skončení konfliktu, když už nebudou motivováni se tady chovat slušně, tím hrotou hrozbou odvedení do ukrajinské armády, tak jestli je tady nějakým způsobem bude dále zdržovat. To je můj názor. Samozřejmě ta tragédie v tom Brně není vyšetřená. My nevíme, jestli je to vražda, my nevíme, třeba mohla to být i nutná obrana. První zprávy, které vyšly, byly o tom, že Ukrajinec byl sám, že došlo k první potyčce v tramvaji, nebo prvnímu výměně názorů v tramvaji, která potom pokračovala, a ten střet měl být jeden Ukrajinec a tři Romové. Potom pochopitelně, mám to z romských stránek, nebo ze stránek romské iniciativy, jsou tam fotografie, které toto tvrzení, které bylo na CNN Prima News, vyvracejí, a byla to pravděpodobně potyčka skupin, tříčlenných skupin ukrajinské a české, potažmo teda romské. Takže policie bude mít práci, já si myslím, že v Brně je dost kamer na to, aby nějakým způsobem si zjistili, co se stalo. Je to v zájmu celé České republiky, aby se důsledně vyšetřilo, co se stalo, a opravdu v současné době si nedovolím předjímat, co se v tom Brně vlastně stalo, že skončil jeden člověk v nemocnici a druhý zemřel s tím pobodáním, tím Ukrajincem, který je momentálně teda vazebně stíhán, ale říkám, vůbec nedal by za to ani halíř, co vlastně, o co tam šlo a jak to bylo, protože ty zprávy jsou protichůdné a bude potřeba skutečně důsledného vyšetření, jak z hlediska výslechu svědků, kteří byli přítomni, ať už v tom dopravním prostředku nebo na tom náměstíčku, a samozřejmě výslechu těch účastníků toho střetu. Tak já jsem taky četl, máte pravdu, protože jsem četl, že policie žádá a dostala informaci, že to mnoho lidí natáčelo na telefony, tak žádá všechny, kdo mají ty nahrávky telefonické, aby to poskytli policii právě při tom vyšetřování, jak to vlastně vzniklo. Takže to uvidíme. Ovšem na druhou stranu, pane Skalický, k tomu, jak jste říkal, že bude záležet, jestli po tom ukončení toho konfliktu, a každý konflikt jednou skončí, pamatujeme se na jednoho takového knírkatého vůdce, který tvrdil, že bude tady vládnout 1000 let a vládnul 6 let a šel, takže každý konflikt jednou skončí. Ale co už jsem se dočetl a ptám se, oni totiž, ti Ukrajinci, se zřejmě nebudou chtít vrátit do zcela zničené, skorumpované, vykradené země a budou chtít žít v zemi, která sice není o nic bohatší, ale přece jenom klidnější, tedy v České republice. A dokonce jsem četl, že budou moci žádat o české občanství. Takže lze předpokládat, a to je s otazníkem, že z toho zhruba 1 000 000 Ukrajinců, kteří tady teď jsou, oficiálně asi 640 nebo 650 tisíc, neoficiálně těch je tady skoro 1 000 000, jak jsem se dočetl někde na nějaké alternativě, tak se domnívám, že značná část z nich bude žádat o české občanství. A jakmile to české občanství dostanou, tak se obávám, že jestli by nevznikala podobná situace, jako vznikaly ve 30. letech ve Spojených státech, když se tam asimilovala velká množství třeba Číňanů, která si vytvářela uzavřené aglomerace, tak čínské čtvrti, kam se i federální policie bála. Z toho já mám strach, protože, co si budeme povídat, jak to vidíte vy, to je otázka pro vás. A já jsem přesvědčen, že ukrajinská mentalita je naprosto odlišná od české mentality a kulturní zvyklosti k Ukrajinců jsou naprosto odlišné od Čechů. A to může být problém. Naprosto odlišné ne, určitě jsme pořád všichni Slovani. Samozřejmě, že ta Ukrajina se vyvíjí svým způsobem. Odlišné zvyky tam pochopitelně jsou, ať už je to vztahy k ženám, vztahy v rodinách, vztah právě, když jste zmínil třeba míru korupce, míru klientelismu.
To je samozřejmě velmi odlišné na té Ukrajině, ale nemyslím si, že by tady rozhodně někdo třeba vytvářel nějakou ukrajinskou republiku v Československu nebo v Čechách nebo něco podobného. To tam nehrozí. Nedomnívám se, že by Ukrajinci tady chtěli převzít moc, což je třeba problém toho těch islámských vetřelců, kteří přichází do zemí víceméně s cílem přebírat v těch zemích moc nebo podílet se na moci, a oni de facto těm nevěřícím bílým přinášejí to zvěstování a de facto je jako by jdou osvobodit od té nevědomosti. Tak to samozřejmě Ukrajinců nehrozí, že by se o tohle tady pokoušeli. Pochopitelně ta trestná činnost Ukrajinců má svá specifika, je poměrně jaksi krutější, brutálnější než ta naše, že jo. Je tam, co se týče té hospodařiny, toho násilí, tak je to tam trošičku jiné a je to tam trošičku divočejší. Můžeme si připomenout počátek 90. let, jak to tady vypadalo po tom, co jaksi byla ochromena činnost policie České republiky a co právě byla otevřena hranice a z té zemí bývalého Sovětského svazu se sem nahrnula spousta kriminálně závadových osob. Takže já se nedomnívám, že by to vysloveně šlo k tomu, že by tady vznikly ukrajinské čtvrti, a které by byly takové no-go zóny, jako je třeba Paříž nebo Londýn nebo nyní Plauen, máme to za hranicema, tak to si nemyslím. Ale samozřejmě obávám se toho, že ta trestná činnost násilná ukrajinská, která v současné době právě zase díky tomu strachu z případné deportace na Ukrajinu je tady omezená na tu ukrajinskou komunitu, to znamená obětí té trestné činnosti těch ukrajinských zločinců, kteří tady nepochybně působí a ty informace z té ukrajinské komunity o tom jsou, tak ta se právě jaksi obrací proti těm samotným Ukrajincům, kteří jsou zvyklí si nestěžovat, jsou zvyklí na to, že policie spolupracuje s organizovaným zločinem, to znamená, v případě, že se stěžují, tak to jejich situaci ještě zhorší a víceméně nechají si to líbit. Takže tady moje obava je taková, že ve chvíli, kdy tento strach přejde a tento stát udělá takovou chybu, že si tady nechá ty Ukrajince, kteří sem nepřišli pracovat, a to se pozná snadno. Ukrajinec, který sem přišel pracovat, tady byl už před rokem 22, ano, většinou, ano. I když samozřejmě i mezi nimi jsou černí ovce, kteří sem přišli vydírat ty svoje krajany a různě prostě dělat neplechu. Ale i tam to gro je skutečně o tom, že ty Ukrajinci sem přišli za prací nezávisle na událostech na Ukrajině a byli motivováni, že třeba ta zhoršující se situace na Ukrajině od toho roku 2014, od toho puče, kdy tam byla Ukrajincům odňata jejich zákonná vláda a nastolena ta junta, tak samozřejmě je to motivovalo nějakým způsobem hledat část do Ruska, část do Polska, část na Slovensko, část k nám a tak dále. Ale ta hlavní vlna, která nějakým způsobem jaksi parazituje na tom v uvozovkách uprchlictví, které kam když se nejedná o ty lidi samozřejmě z těch válečných zón, to jsou chudáci uprchlíci skuteční, tak ta hlavní vlna, jestli tady prostě je tady naše vládnoucí garnitura nechá, no tak samozřejmě to, co říkáte, může z části nastat, ale nekam. Nedomnívám se, že tady vzniknou no-go zóny, jako je třeba komunita arabská v Paříži. Další věc, četl jsem, že i po skončení toho ukrajinského konfliktu bude, protože teďka oni jsou omezovaní, oni jsou naháněni, ti mladí mužové, jsou na ně, já viděl i videa, na ně pořádaný hony, protože oni se vyhýbají tomu té mobilizaci, já se jim nedivím, já bych taky nechtěl jít umírat za americké zájmy, anebo za zájmy někoho úplně jiného, než vlastní. Takže po tom skončení tam bude ta země pravděpodobně rozdělená, pravděpodobně totálně zničená a očekává se, že teprve potom nastane masivní příliv Ukrajinců prchajících ze země totálně zničené, kde se nebudou moci uživit. Navíc jim tam v podstatě nic nepatří. Všechno už prodali. Včetně po země jako takové. Neobáváte se,
že stále ještě na Ukrajině je asi 35 milionů lidí, ty ostatní už utekli. Neobáváte se, že sem opravdu potom přijde vlna, ohromná vlna, protože už nebude nic bránit tomu, aby utekli. Teď ještě jim brání v jejich válečné zákony, ale potom už nebudou. No, to je otázka. Otázka, jak to bude vypadat tady, jestli náhodou nebudeme také zničená a úplně vykradená země, kde bude hlad a bída. To znamená, jestli budou mít motivaci utíkat, to je jedna věc. Druhá věc, na Ukrajině, já jsem četl poslední materiál, ono je tam něco přes 20 milionů lidí. Ono jich uteklo víc, z toho 7 milionů je třeba v Rusku. Spousta lidí je v Maďarsku, spousta lidí je v Rumunsku, na Slovensku, u nás v Polsku. A samozřejmě ti Ukrajinci ze západní Ukrajiny, kteří inklinují víceméně k tomu, tomu nacionalismu nebo k tomu fašismu, řekněme, tak mají poměrně velké zázemí třeba v Kanadě, kde se dostali i do poměrně top politických funkcí ty imigranti z pováleční, to znamená, ty se nějakým způsobem zapojí do té péče, ty Ukrajince, kteří prchají současně, samozřejmě s tím příslušným politickým smýšlením. Takže otázka, ta Ukrajina bude poměrně velmi říce osídlená, ta Ukrajina je veliká, my vůbec nevíme, jaké bude majetkové rozdělení na Ukrajině, protože, jestli jste sledoval, tak jednání o obnově Ukrajiny se Zelenským, což je samozřejmě, víme, že to je loutka, víme, že to není jednání o obnově, ale že to je diktát Zelenskému, tak nevedlo ani OSN, ani G7, ani americký prezident, ani německý kancléř, ale vedl to Larry Fink, šéf BlackRocku. Takže víceméně tady jednoznačně prostě světovláda dává najevo, kdo tady skutečně vládne a kdo tady rozhoduje. Ale samozřejmě neznáme tu demarkační čáru, tu hranici, kde se bude dělit ten americký vliv a ten ruský vliv, kde to skončí. A my nevíme, kdy to skončí. My nevíme, kolik zbyde Ukrajinců vůbec, protože pochopitelně ta válka je vedená tak, aby jich bylo co nejméně. Je to neuvěřitelně kruté, neuvěřitelně nelidské a prostě zvrácená věc. Takže má to řadu otazníků. Ale po té válce samozřejmě tu zemi bude potřeba rekonstruovat, tomu bude potřeba pracovní síla. Pravděpodobně nebude zájem tu Ukrajinu nechat prostě ve stávu ruin, ale bude potřeba nějakým způsobem tam využívat přírodní zdroje, které tam jsou, ať je to dřevo, otázka, jak to bude s těmi nerostnými surovinami, které komu připadnou, že jo. Je to oblast Haliče, kde se očekává, že budou naleziště plynu, který se tam bude dolovat frakováním, které tam byly, za Rakouska a Uherska tam byly zdroje ropy, že jo. Takže uvidíme, jak to bude třeba s námořními přístavy, komu budou patřit, kdo je bude obhospodařovat, jaká tam bude, jak to bude fungovat, otázka třeba Azovstalu, to znamená průmyslových výrob, které byly na Ukrajině rozvinuté, byly nejrozvinutější průmyslová výroba v dobách Sovětského svazu měla Ukrajina, že jo? Protože víceméně to Ukrajina ten Sovětský svaz do jisté míry ovládala. Připomeňme si, že vedení sovětské bylo z velké části ukrajinské, ať už to byl Podgorný, ať to byl Brežněv, ať to byl Grečko, že to všichni byli Ukrajinci. Takže uvidíme, jako je to dělat teďka nějaký závazný závěr, to by mohlo vést tomu, že se budeme blamovat. Já samozřejmě jsem si vědom toho rizika, že prostě tam skutečně může dojít k situaci, že tam nebude co jíst a masa Ukrajinců se vydá směrem na západ. Nicméně na druhou stranu myslím, že ve světě je dost sil, které budou mít tendenci tam za něco, já nevím za co, otázka, co tam bude, za nějakou budoucnost, za nějaké zotročení té země do budoucna nebo tak, tak tam ty potraviny, popřípadě nějakou tu další pomoc dodat, aby ti lidé prostě nějakým způsobem tam zůstali a aby bylo možná nějakým způsobem využívat dál. Nemyslím si, že to bude z pohledu lidskosti tam dodat něco dát, ale z pohledu nějakého budoucího jejich využití, to znamená obohacení toho, kdo to bude dodávat. Víte, já vycházím, pane Skalický, z jedné věci z historie
Protože jestliže v 50. letech byla v podstatě protiřecká revoluce v Řecku, víme o tom, že se tam vylodili americkí námořníci, americká pěchota, utíkalo tam spoustu Řeků, tak ti já se z několika z těch původních, co utekli, těch Řekové znám, jsou to lidé starší ještě než já a s jejich dětmi, tak když jsem se s jedním bavil, s tím pánem, který utek z Řecka, tak jsem říkal, proč, když se to neuklidnilo, jste zůstali tady v Československu a nevrátili jste se zpátky do Řecka. A on povídal, protože už nám tam hrozilo velké nebezpečí. My jsme totiž utekli. A oni by nám to neodpustili. Ti, co tam zůstali a co trpěli. Potom si vemte, byla válka na Balkáně. Zase znám několik lidí, a dokonce jsem s několika spolupracoval, kteří jsou z Balkánu, konkrétně Bosňáci. A když jsem se jich ptal, a jsou to vzdělaní, opravdu skvělí lidé, proč tedy teď, když už je tam po válce, se tam nevrátí? A oni říkají, protože už je tam nic netáhne, už to přestal být jejich domov, protože tady se mají dobře, vyznávají ono latinské ubi bene ibi patria, tedy kde je mi dobře, tam je můj domov. Z toho důvodu já se obávám, předjímám, že těch Ukrajinců tady zůstane veliké množství. Jestli tady máme teď milion, tedy 10%, tak jsem přesvědčen, že oni požádají, velká většina z nich o české občanství, a zůstanou tady. A samozřejmě se budou sdružovat, což je přirozená lidská, řekl bych, vlastnost, že se lidé sdružují stejné řeči, stejného vyznání, stejných názorů. Tak z toho já mám právě strach. Jak to vidíte vy? Já znám pár Ukrajinců, kteří tady byli dlouho, nebo jsou tady dlouhodobě, a třeba jsem potkal Ukrajinku, která tady je 20 let, a samozřejmě má nesmírný strach ze svých krajanů, kteří sem přicházejí, protože samozřejmě nevěstí nic dobrého, a řešila tu situaci tak, že si začala zdokonalovat češtinu, aby nebyl poznat její přízvuk. Jo, to znamená, já skutečně jako ty Ukrajince nechci demonizovat, ale samozřejmě jsem si vědom toho, že v tom objemu těch lidí, kteří sem přišli, je prostě příslušné procento kriminálníků, vrahů, pedofilů, korupčníků a jen jsou všecko, a že pochopitelně ta čísla jsou na Ukrajině trošičku jiná než u nás v té populaci, a to je prostě fakt. Ale na druhou stranu říkám, nedomnívám se, že to je nějaká národní katastrofa, nedomnívám se, že jaksi se to nedá zvládnout, pakliže se vládnoucí garnitura nebude chovat, nebo bude chovat normálně. Tak. To znamená, pakliže vládnoucí garnitura bude volit tomu, jaksi přístup do českému občanství tomu, o koho bude mít tento stát zájem, to znamená, kdo bude této zemi prospěšný, kdo bude prospěšný občanům České republiky a tím pádem bude prospěšný i sám sobě ten člověk. Takže pochopitelně, jestliže tady bude nějaká selekce, jestliže tady bude nějaký výběr z toho, co se nabízí k tomu, že by se ti lidé přesunuli do České republiky natrvalo, tak bych to neviděl jako katastrofu. Samozřejmě ve chvíli, kdy dojde k nějakému bezpečnostnímu zkratu a šílenství, to znamená, že někdo, tak jako to blábolí Biden Němec ve Spojených státech, že prostě kdo tam k nějakému dní je, tak dostane občanství, no tak to je samozřejmě sebevražda, to je šílenství a tam samozřejmě hrozí ta rizika, která popisujete vy, to znamená ten skokový nárůst toho nápadu, té trestné činnosti, který by byl páchán právě touto komunitou. Ale říkám, nejsme v situaci, kde bychom ukrajinský problém s ukrajinskými přistěhovalci nebo s ukrajinskými občany žijícími na území České republiky nebyli schopni zvládnout to, ale musíme se chovat na patřičné odborné úrovni, co se týče bezpečnosti.
No, tak vláda by v první řadě měla vládnout ve prospěch občanů této země, kteří si ji bohužel zvolili. No, tato vláda už by měla spíš odstoupit. To samozřejmě, protože ona nevládne ve prospěch českých občanů. Tady došlo k daleko horší věci, než jsou Ukrajinci, a to je ten podpis té kapitulace před eurochuntou, co se týče migrace. Ano, ano. To je skutečně plivnutí do tváře úplně všem občanům České republiky. To je víceméně plivnutí do tváře všem poctivým pracovníkům odboru azylové a migrační politiky na ministerstvu vnitra, kteří jsou vysoce jaksi odborní, a já nevím, jestli pamatujete, v prosinci, myslím, že 6. prosince roku 22 bylo v Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky, byla projednána petice proti přijímání nelegálních migrantů. Ano, tu petici organizovala strana SPD, já jsem měl tu čest tam vystoupit jako s jakýmsi odborným slovem, a vystupovali tam samozřejmě pracovníci ministerstva vnitra, vystupovali na velmi profesionální úrovni a samozřejmě se tam strhla diskuze. Ti diskutující samozřejmě příliš důvěry ve slova těch pracovníků ministerstva vnitra jaksi neměli. Ministerstvo vnitra tam zastupovala sama paní ředitelka, tuším, že Novotná. A bylo víceméně jaksi jasně řečeno těm účastněným, že nic jako kvóty nehrozí, to je prostě mrtvá záležitost, překonaný, žádné takové riziko není, a de facto paní magistra Novotná víceméně všechny ujistila o tom, že Česká republika bude postupovat tak, jak postupovala dosud, že zůstane bezpečnou zemí a že ta migrační politika se bude odvíjet od těch základů, které stanovil které tady vybudoval v rámci našeho vstupu do Evropské unie ten jaksi ředitel, který tam byl před ní, to byl pan Tomáš Hajšman, naprosto perfektní státní úřední, který díky němu a díky jaksi té paní magistře Novotné, tady máme tu situaci, která je velmi dobrá, a samozřejmě to, že sem přišli Ukrajinci, to je spíš rozhodnutí Evropské unie a toho naprostého vazalství té naší vlády, ale to, že tady nejsou jaksi nějaký arabští migranti, kteří by se dožadovali zavádění islámu tady a podobné věci, tak to za to můžou právě tito úředníci. Já doufám, že neříkám nic, co by vedlo k tomu, že budou vyházeni a nahrazeni nějakou úderkou z nějaké pseudoneziskovky. Takže tato paní magistra samozřejmě se víceméně vyjadřovala v tom smyslu, že nic takového nehrozí, uplynulo půl roku a od svého nadřízeného se dočkala plivnutí do své tváře a i prostě na památku toho pana ředitele Hajšmana, který už není mezi námi, protože prostě všechna ta práce, kterou dělali jak ty předchozí vlády, ať už to byla Babišova vláda, nebo to byla vláda Sobotkova, tak tyto vlády nás dokázaly před touto katastrofou ochránit. Je velmi málo věcí, před kterými nás ochránili. Ty vlády nebyly dobré. Víte, že já jsem vůči panu Babišovi, vůči panu Sobotkovi velmi kritický, ale samozřejmě musím si vážit posluchačů natolik, že jim říkám pravdu a nebudu kritizovat ve chvíli, kdy ta kritika není na místě. Takže tyto vlády nás dokázaly uchránit před víceméně těmi vetřelci, kteří nejsou uprchlíky, jsou to prostě vetřelci, kteří se jaksi nechají někde nalodit, někde se nechají vylodit a dožadují se čehosi, nepostupují podle zákona, porušují zákon, na všechno kašlou a jdou nám prostě tady nějakým způsobem organizovat život. A až teprve ministr Rakušan prostě tento vazalský akt podepsal a ještě si hrdě bije v prsa, že to nejsou žádné kvóty, ale že to je princip dobrovolné solidarity. Takže může mi někdo vysvětlit, jaký je rozdíl mezi tím, že se podepíše dohoda o kvótách, který nám dá i příděl těch vetřelců, a v případě, že ho nepřijmeme, tak zaplatíme za to racketeering, výpalné. A jaký je rozdíl mezi tím, že nám někdo řekne, že nám přidělí vetřelce, a jestliže je nevezmeme, tak zaplatíme racketeering neboli výpalné.
Žádný. Ne, prostě žádný. Kvóty tady jsou, můžete si vybrat a teď závisí, to závisí na moudrosti těch, jak si zase těch, kteří přijdou po Rakušanovi, nebo ještě Rakušana, to je uvidíme podle toho, protože zatím nás jakoby chrání před tím přídělem vetřelců, nás chrání ti ukrajinští migranti, které tady jakoby máme a stojí nás peníze, takže tím pádem jako do toho nejsme zataženi. Takže teď je samozřejmě otázka na těch, co přijdou po Rakušanovi a po Fialovi, jestli zvolí teda placení výpalného, bude jako, že jak ty voly jeli do Němec, že jo, to se platilo tady výpalný český království německému císaři, a nebo jestli teda si necháme zničit tu demografickou strukturu a vytvoříme si tady ty no-go zóny a vytvoříme si tady ty násilníky, vytvoříme si tady buňky Islámského státu, otevřeme dveře terorismu islámskému, to znamená, budeme řešit vánoční trhy, budeme řešit, aby nebyly nikde vánoční stromečky, protože to by mohl někoho pobouřit a ten by to mohl dát potom bombu, že jo, a já něco všecko. A samozřejmě to všechno je běh na velmi dlouhou trať, to bude všechno poměrně dlouho trvat. To znamená, ty jako když dostanete rakovinu. Ta rakovina nejdřív o ní ani nevíte. Několik let třeba o ní nemusíte vůbec vědět, ale nádor roste a víceméně ve chvíli, kdy máte obtíže, tak už samozřejmě to řešení té nemoci je třeba drastické a nemusí být ani možné. A potom samozřejmě přechází to do fáze, kdy to řešení té nemoci už je vyloučené a z toho odsouzen k smrti. Tak to je ten příděl těch cizích vetřelců. To pro naši společnost bude takovým onkologickým onemocněním, takovou rakovinou, která postupně, třeba i v průběhu generace, může nějakým způsobem nás zasáhnout, kam vidíme to v té Francii, vidíme to v Británii, vidíme to ve Spolkové republice Německo, kde tyto problémy mají, kde prostě, kam zmínil jsem Plavno, neboli Plauen, je to vesnice Cheb, Elsnitz, Plauen, je to prostě město kousek od Chebu, kde prostě se město stává jednou velkou no-go zónou. A prostě domnívám se, že bychom samozřejmě, jestli bych si měl vybrat, jestli platit výpalné 500 000 za vetřelce, kterého se nedostanu, anebo jsem vetřelce vzít, tak samozřejmě těch 500 000 vyjde levnějc mnohem a navíc jaksi nespůsobí to porušení té demografické struktury České republiky. Ale samozřejmě směřuje to k jednomu jedinému cíli. Ta kapitulace Rakušana vede k tomu, že jediným řešením pro Českou republiku, jak z toho ven, je vystoupení z Evropské unie. Ano, přesně tak. Plné obnovení suverenity České republiky, protože říkám, suverénní stát řeší si sám, kdo na jeho území vstoupí a kdo ne a za jakých podmínek. Jednoduché. Jestliže stát je podroben diktátu, kdo na jeho území vstoupí a za jakých podmínek, nejedná se o suverénní stát, jedná se o vazalský stát, jedná se o protektorát. A tady skutečně jediná šance, jak z toho ven, jak neplatit nějaká výpalná, nebo nenechat si sem dávat zase, řekněme, ne každý Arab, ne každý Afričan je terorista, ale prostě bohužel většina teroristů je buď arabského nebo afrického původu a islámského vyznání. Tohle to říkal už pan prezident Zeman. Ano, pamatuju. Prostě tak to prostě je, jo? To znamená, ne každý, jaksi kdo sem přichází z těchto zemí, musí být špatný. Já jsem pro, abychom tyto lidi výběrově přijímali, když se bude ucházet odborníků firmy o zaměstnání, firma ho bude chtít přijmout, jsem pro, aby samozřejmě dostal příslušné vízum, když se tady osvědčí, proč by neměl, když se naučí česky, udělá zkoušku, proč by neměl po čase dostat občanství. Na barvě pleti opravdu nezáleží, nemůžeme být rasisty, ale pochopitelně nelze přijímat toho, koho nám sem někdo přidělí, to prostě není možný, to je proti smyslu bezpečnosti. Já věřím, že všichni slušní důstojníci Bezpečnostní informační služby, kteří víceméně stáli za vedením státu v době Sobotky a v době Zemana, v době Babiše, kdy se rozhodovalo o tom, že se skutečně toto nepřipustí,
tak ty samozřejmě musí mít oči vrh hlavy i když můžeme si o bezpečnosti informační službě myslet, co chceme, ti důstojníci mají svoje manželky a mají svoje dcery. To znamená, a jsou to normálně uvažující lidi, aspoň z části, to znamená, tam skutečně se musí dít v jejich hlavách hrozný věci po tom, co tento kapitulační akt byl podepsán. Oni mají totiž, to jsem se dočet v knížce Billa Warnera, oni ti muslimové postupují už tisíc let, nebo přes tisíc let postupují stále stejným scénářem, expanzní scénář, protože smyslem islámu je ovládnout celý svět, to už říkal prorok Mohamed. Oni to dělají tak, že nejdříve se tam do toho, do té země infiltrujou lidi, kteří jsou velmi slušní, ale který se musí být vidět, aby viděli lidi, ano, tohle to jsou islámské ženy, to nosí burku a tohle jsou velice slušné, všechno. To byla první fáze, aby si na to ten k zániku, záhubě odsouzený národ zvykl. Druhá fáze, strach. Tam přijdou potom ti, kteří jsou bojovníci Aláhovi, kteří stouží potom, aby byli v boji zabití a dostali se do nebe a dostali tam ty všechny výhody. A ty mají za úkol ze sebe, jako z islámu, zbudit strach. Zbudit strach kolektivní a zbudit strach osobní jednotlivce. Tak, aby ten kolektiv, ten národ měl z těch muslimů strach a aby se každý jeden jednotlivec toho jednoho jednotlivého muslima obával. No a třetí fáze je, že se tam nahrne jich minimálně 7 až 12% a začnou usilovat o ovládnutí země demokratickým způsobem ve volbách. Krásně to vidíme, pane Skalický, na Velké Británii. Přesně tak, dneska máme tam spoustu islámských nebo muslimských starostů. Ano, ano. A samozřejmě muslimský mrav v britských městech. Je to katastrofa, Británie přestává patřit Britům. Ano, ona už jim nepatří. My máme, naše rádio má příznivci Velké Británie, já jsem dostal už mail, kde se tam psalo, že většina Britů se stěhuje na vesnice, na vesnicích vyskočily ceny nemovitostí ohromně nahoru, na druhou stranu ve městech byty klesly. Každý chce z těch velkých měst, z těch 8 největších měst, které ovládají už muslimští starostové, tak ty lidi utíkají, protože těm muslimům vyhovuje lidnatá aglomerace a na ten venkov se netáhnou, tam se bojejí. Takže Angličanům už nepatří jejich zem. Podobné to je, už začíná, pane Skalický, být ve Francii. Podívejte se na Marseille, tam je 60% obyvatel mimo francouzského původu. No, předměstí patří, že to samý. Tam jsou skutečně uzavřené no-go zóny, kam nemůžete, a když policie tam jde konat, tak tam jde pomalu s armádou. Ano, ano. Takže to je, a to už bylo v době, kdy já jsem pro jednu francouzskou firmu pracoval a služebně jsem tam jezdil, to je nějaký rok 2005, to znamená, to je nějakých 18 let. A už tehdy jsem dostával důsledná varování, kam se nesmím dostat, jo? Kam prostě nevstupovat, protože tam je jako Bělochovi, prostě jaksi nebarevenému obyvateli, hrozí riziko. Takže no, my jsme tam byli v Paříži, pane Skalický, v roce 2014, to znova zrovna začínala ta vlna. Bydali jsme na Montmartre v hotýlku takovém a oni nám, tam jsme se seznámili s jedním tím recepčním a on nám právě říkal, tam nechoďte, tam nechoďte, tam nechoďte. Pohyb. A teďka nám řekl, kudy můžeme chodit. Takže my, když jsme z toho Montmartre šli pěšky se podívat na ten Sacré-Cœur, tam na ten kopec, tak jsme vyhýbali se právě jedné takové nedoporučené čtvrti a přesto se nám stalo, že když jsme si tam šli něco koupit do nějakého toho Carrefouru, tak když jsme vycházeli z toho krámu a byla to bílá čtvrť, protože my jsme do těch no-go zón se báli, tam se nechodili, tak tam před tím obchodem stálo
asi 8 nebo 10 černých Francouzů, říkám v uvozovkách, a byli agresivní. Jo? A to bylo v roce 2014. A to teprve ta vlna začínala. Takže dneska už bych do Paříže nejel. A už tenkrát, pane Skalický, jsem napsal do novin článek Paříž zčernala. No. Tam nejde nám o barvu pleti, ale jde nám o to, o to vyznání, o žebříček hodnot, ti lidé vyznávají, a ten je diametrálně odlišný od žebříčku hodnot našeho a z naší civilizací a z naší kulturou je naprosto neslučitelný. Naprosto neslučitelný, protože oni nás dobývají, oni nám nejdou se chovat jako hosté, oni jsou dobyvatelé a podle toho se chovají. Navíc psal Bill Warner v té své knížce o tom islámu, všechny ženy pro ty nově přišedší muslimské, a je úplně jedno, jestli ty muslimové přijdou z Arábie nebo z Afriky, jo, protože většinou sem utíkají z muslimských zemí v Africe, ti lidi, tak je úplně jedno, odkud přicházejí, ale každá žena, která není zahalená, je pro ně prostitutka a je určená k jejich ukojení jejich pudů. Takhle oni to berou. No, já jsem svého času ještě na vysoké škole se setkal s muslimy, kteří zde studovali, bylo za komunismu, takže byli to jakoby z levicových rodin, ale samozřejmě muslimského vyznání, a od nich jsem pochopil, že oni by mi rádi pomohli, v uvozovkách by mi rádi pomohli, abych poznal to pravé vyznání. To znamená, víceméně to bylo o tom, že tam velice slušní muži z vybraných rodin, vládoucí třídy tehdejšího Iráku, ale oni skutečně prostě se mnou jednali tak, jako že žiju ve tmě, že jsem jaksi nepoznal to, co mám poznat, a že by rádi mi pomohli k tomu pravému poznání, což je ten Alláh. Jo? Takže i ti, kteří nejdou řešit násilí, nejdou odpalovat bomby, a takhle, tak samozřejmě k nám přistupují jako k těm, kterým je třeba pomoci k něčemu, ale my o tom samozřejmě nestojíme, my si pomůžeme sami a bez nich. To znamená, tady skutečně jednoznačně prostě je postavit, jaksi, nebo nakreslit velkou tlustou červenou čáru, přes kterou se nemůže. Máte naprostou pravdu. Já jsem taky ještě ve škole poznal jednoho Araba, jmenoval se Aziz, to si pamatuju do dneška, Aziz. A když jsme se spolu bavili, byl to slušný kluk, takový menší, neuměl plavat, prosím vás. Tenkrát jsme se šli vykoupat někam klaby a on tam viděl, že tam stojím, tak tam šel, šlápnul o jeden schůdek a už se topil, tak jsem ho vytáhl. A právě tak jsme se dali jako dohromady. A ten Aziz právě mi říkal, muslim, že oni musí pomáhat těm nevěřícím, aby prozřeli. A já říkám, a jak to děláte? No buď po dobrém, když to sami poznají a přidají se k nám. No a když jsou tak hloupí, že to nepoznají, no tak je donutíme. A to já jsem si už tehdy říkal a říkám, no ale jak to chcete dělat tady u nás? On povídá, přijde čas, kdy dojde i na vás. A to bylo v hlubokém socialismu, když jsem chodil říkali. A navíc to byli lidi, kteří byli výběroví, to znamená, jejich otec musel něco znamenat v nějakém tom klanu nebo v nějaké té hierarchii té země, aby ten syn mohl tady studovat a tak dále. To znamená, to není, to rozhodně nejsou, to není nějaká lůza. To ne, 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 jeho otec byl starostou města asi 30-tisícového. Přesně tak, to znamená, to skutečně byla výběrová společnost, ale přesto, že to byla velmi výběrová společnost, často to byli lidi, kteří byli schopní v tom oboru, který studovali, tak přesto prostě kam mi tady někdo poučoval o tom, že mám něco poznat. No tak jako dobře, ať vystuduje, on za to platil, takže jako tenkrát naše školství vydělávalo, ale ať zase jde domů, protože prostě já o jeho poznání nestojím, to je všechno. A představ si, že když jsem ho vytáhl z té vody, tak on to asi napsal nebo zavolal, nebo já nevím.
a pak asi za 14 dnů mi přines pouzdro s hodinkama jako výraz vděku rodičů, že jsem jim zachránil syna, když se topil, a dostal jsem švýcarské hodinky, které jsem potom nosil do té doby, než mi je ugrali někdo. Jasně. A jako říkám, to je to společnost, který si můžeme vážit, kterou musíme respektovat, zejména když jsme tam na návštěvě, tak ji musíme respektovat, ale kterou prostě tady nechceme. To je všechno. Přesně tak, přesně tak. Na rozdíl od těch Ukrajinců, kteří ať mají trošičku jinou mentalitu, přece jenom jsou to lidi vyrostli na křesťanské kultuře tisícileté, více než tisícileté, jsou to Slovani, a my jim i rozumíme, i když neumíme, oni teda tak, a to je zajímavé, to se vás chci zeptat, oni mají uzákoněnou ukrajinštinu, pane Skalický, ale já když jsem se bavil s Ukrajinci, který tady utekli před tou válkou, tak oni se mnou bavili úplně normálně i mezi sebou rusky. Tak jak to teda u nich je? Oni se mezi sebou baví rusky, protože já ukrajinsky neumím, rusky rozumím, a taky jsem se s nima bavil rusky. Jak to je možné, že oni se doma baví rusky? Před rozpadem Sovětského svazu se na celé Ukrajině, kromě pár enkláv, ty západní Ukrajiny bavili všichni rusky. Takže ta ruština je tam víceméně zavedená. Zelenský v rámci volební kampaně prosazoval, sliboval, jaksi volný nebo zrovnoprávnění ruského jazyka na Ukrajině, zrovnoprávnění Ukrajinců, kteří se hlásí k ruské národnosti. Na ty sliby samozřejmě se všechny, na ty se všechny vykašlal. Macronovi slíbil plné respektování minských dohod, aby to za 24 hodin odvolal, co mu zavolal nějaký poskok ze CIA, že jo. Takže to je o tom, že skutečně ta ruština je s tou Ukrajinou svázaná. Ty země, ať jak si chceme nebo nechceme, jsou země bratrský, jsou velice blízký a je obrovská tragédie, k čemu tam došlo. Nedával bych vinu ani Ukrajincům, ani Rusům. Je to skutečně věcí toho puče, který tam byl, to znamená odnětí Ukrajincům té jejich zákonné zvolené vlády. A ta chunta víceméně dostala pokyny, že to má vést ke střetu s Ruskem. A proto to vedla, že jo. Takže potom pochopitelně došlo k tomu, k řadě chyb Rusů, ruských zpravodajských služeb, ukrajinských zpravodajských služeb. Jako já si třeba dokážu představit, když si vzpomeneme na takzvaný Majdan, že jo, tak tam chodila Nulandová a rozdávala tam nějaké si koláčky a rozeštvávala tu společnost. Dokážete si třeba představit, že by Lavrov poslal svého náměstka na nějakou demonstraci proti vládě České republiky, kde by někdo nalejval boršč? To je přímé vněšování by to bylo Ruské federace do vnitřních záležitostí České republiky. Ale přímé vněšování Spojených států v podobě teda přítomnosti náměstkyně ministra zahraničí na protistátní demonstraci, tak to nevadilo a to už byla SBU, Služba bezpeky Ukrajiny, tak skorumpovaná, tak provařená, že nedokázala tohle to řešit. To byl Janukovič takový zmetek, takový idiot, že tohle to nedokázal vyřešit a nedokázal tu ženskou prostě vypakovat jako persona non grata. Prostě to byla řada chyb, který oni vršili chybu na chybu. Jo? Ty Rusové, ty Ukrajince nechali takhle uvařit, až skutečně to došlo k tomu najmenování ve smyslu toho uniklého telefonátu Pajeta a Nulandové, doteďka si to můžete bavit na stránkách třeba BBC, namenování té chunty, která samozřejmě dostala ty noty, jděte do střetu s Ruskem, to znamená první, co uděláte, potlačíte ruskou populaci na Ukrajině, Ukrajince, kteří se hlásí k ruské národnosti, a došlo k tragédii Krym a k tragédii Donbas. Takže o tom to je prostě, no. Víte, já jsem tady se o tom bavil včera s profesorem Krejčím a došli jsme k názoru, teda spíš on došel k názoru jako politolog, renomovaný politolog, že v podstatě Ukrajina je ohromná oběť, protože se ocitla ve změně jako
příčina a záminka ke změně geopolitické situace na světě. Ta se teď mění, ta geopolitická situace. Mění se v neprospěch více jak staletého hegemona Spojených států, se mění ve prospěch euroasijských velkých států, kteří je nechtějí být takovými hegemony, ale zároveň chtějí v podstatě ovládat ten svět ekonomicky a ovládají. A Ukrajina se jim hodila jako veliká záminka. Takže proto je mi ukrajinského národa hrozně líto. Není mi líto těch, kteří jsou ve braném věku a utekli hned, jak mě to začalo, a teďka jsou veliký vlastenci, to já neuznávám. Kdyby to byli takový vlastenci, tak půjdou a budou bojovat za tu svoji vlast. Ale je mi líto těch lidí, protože ti jsou opravdu obětí, stejně jako jsou obětí této geopolitické změny a střetu, jsou oběti rodiče a příbuzní těch mrtvých ruských vojáků, stejně jako těch ukrajinských. No, samozřejmě je to válka, dá se si zástupná světová válka za ruskou a ukrajinskou krev. Je to katastrofa a samozřejmě kdokoliv, kdo to podporuje, tak vypatřil asi do kategorie zrůda. Jo? To prostě, tohle se podporovat nejde a je potřeba tu válku co nejdříve zastavit. Pochopitelně, jak už třeba řekl v rozhovoru Naftali Bennett, říkali jsme to minule, tak je to bohužel Západ, kdo zakazuje, kdo zakazoval nebo kdo zakázal ukončení války. Krátce po jejím začátku, někdy v roku 22, aby prostě samozřejmě došlo k naplnění toho účelu, to zvá ekonomickému zničení Evropy, oslabení Ruska a prakticky možnému i vyhlazení Ukrajiny. Prostě je to katastrofa. A profesor Krejčí tvrdí jedna věc, že ani jedna strana si nemůže dovolit prohrát, protože by to znamenalo začátek jejího zániku. Kdyby prohrála ruská strana, tak by se Rusko rozparcelovalo a totálně vydrancovalo ty nerostné bohatství a všechno, co mají, totálně tak, jako se vydrancovala postsocialistická střední a východní Evropa. My jsme totálně vydrancovaní tím Západem. Totéž by to čekalo Rusko a navíc už existují plány, jak by se rozdělilo na maličký státečky, které by byly plně ovládaný tím hegemonem z Ameriky. To bylo předmětem toho semináře 30. ledna v rámci Evropského parlamentu. To je řada kroků, které s cílem eskalovat tu válku, tak může to být někomu divný, ale prostě je to tak, které posilují morálku Ruska k dalšímu boji, k další válce. Jedno byl třeba ten seminář na téma rozdělení Ruska, který organizoval Evropský parlament. Doteďka na internetu si to můžete vědět, ty příspěvky, je to šílený. Pak to bylo třeba to přiznání podvodu na Ruskou federaci s Minskými dohodami. Ano. A nebo třeba teď, nedávné době, to byla ta bojová technika, která nastupuje do ofenzívy proti ruské armádě a je označená trámovými kříži. To znamená, je to označení vozidel Wehrmachtu z druhé světové války. A upřímně řečeno, co jiného by to mohlo být, než mocné posílení ruské propagandy vlastenecké, že musí v této válce vydržet, bojovat, pokračovat v ní a že se nemají s kým dohadovat. Protože já si nedokážu představit, že by v ukrajinské armádě byla taková nekázeň, že si nějaký vojáček namaluje na, konkrétně šlo třeba, ukázala to Česká televize, šlo o houfnici Dana, která byla nejspíš darovaná buď Slovenskem nebo Českou republikou a byla označena trámovými kříži. Trámovými kříži byly označeny nějaké bojová vozidla pěchoty, nějaké tanky. A to samozřejmě si vojáček sám nedovolí udělat. Jo? To musí být z nějakého rozkazu, to musí být cílem nějaké psychologické operace. Co se týče Ukrajiny, tak samozřejmě Ukrajina má vlastní znak a řádně označuje svoje vozidla vojenská nebo letadla tím svým ukrajinským znakem. A to, že se tam dá znak Wehrmachtu
a evokuje se druhá světová válka, přepadení Sovětského svazu německou říší, tak pochopitelně nic lepšího pro posílení bojové morálky vojáků Ruské federace nemůžete najít. Ano, já to znamená, to je skutečně o tom, kdyby náhodou to Rusy přestávalo bavit, tak my je musíme přesvědčit, že musí pokračovat dál. Kdyby náhodou se Zelenský chtěl dohodnout, tak mu zakážeme se dohodnout. To znamená, válka musí pokračovat, ale kam? Já to není to jaksi na tank nebo na samohybnou houfnici si nikdo nedovolí namalovat cizí znak, aniž by k tomu měl nějaký pokyn. Navíc ten znak byl namalován velmi profesionálně. To nebylo, že by to někdo načmáral křídou. Takže na té technice. To znamená, tohleto je skutečně, to jsou opatření, psychologická opatření pro eskalaci války, která posilují vědomí Ruské federace, že musí bojovat dál do konce, a dále je posilováno vědomí Ukrajiny, že musí bojovat dál do konce. Takže tohle je režie války do posledního Ukrajince. Přesně tak. Já jsem dostal od jednoho našeho posluchače video, jak jeli německé tanky směrem na východ, a ty tanky byly označeny taky tím trámovým křížem. A byly naložený na vlaku. Takže to musí být skutečně, současné označení německých tanků je jiný kříž, tam není to trámový kříž Wehrmachtu, takže evidentně skutečně tam došlo k nějakému prostě rozhodnutí, pojďme posílit jaksi bojové odhodlání Ruské federace bojovat dál, tím, že jim revokujeme to, co se dělo za druhé světové války, jak ty nacistické hordy prostě útočily na Sovětský svaz. Proto taky Vladimír Putin prohlásil, že stejně jako za druhá světová válka byla označena mezi lidem za svatou válku, takže i toto je svatá válka, protože se jedná o samou existenci Ruska. To vychází z toho, co s čím přišel Dugin, to je ten jeho poradce, politolog, filozof. A to je právě jeho pojetí, Duginovo pojetí této války je, že toto je ta pravá válka, a ty války všechny předtím byly jenom takový jakoby zkušební, ale že tohle je ta pravá válka o existenci Ruska. Tak. To je Duginova filozofie. No, proto to říká Putin. Takže vážení přátelé, uplynula první hodina a vy můžete psát SMSky s dotazy na pana Skalického na telefon do studia Beta 731 720 756, a po čtvrthodinové přestávce můžete i volat přímo do vysílání. Pane Skalický, děkuji za první hodinu, řekl bych, fundovaného povídání, a ve čtvrt na 9 se zase budu těšit na slyšenou. Já děkuji vám i posluchačům. Máme po přestávce a já volám pana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer jednou vám i posluchačům. Ještě jednou přeji, dobrý večer. Tak, pane Skalický, já se podívám, kolik tady máme dotazů. Moc jich tady není, nicméně je vemu, když tak si potom budeme povídat dál. Tak, první z nich. Dobrý večer. Pamatuju si na 90. léta, kdy policie rozprášila takzvané ruskojazyčné mafie. Pokud sem přijdou staří fronťáci z Ukrajiny, tak ti se při konfliktech se zdejšími domorodci nezakecají. Takže tady bude zřejmě veselo. A jak je v této zemi obvyklé, nikdo za to nebude moci. S pozdravem, Honza Soseka. Samozřejmě to riziko tady je. Je tady samozřejmě i riziko, že po skončení konfliktu na Ukrajině sem připroudí obrovské množství zbraní, které tam ještě nebudou potřeba a které budou předmětem obchodu v rámci celé Evropské unie. Na to právě je zaměřena, jak už jsem zmínil, ta studie nebo ten rozbor, který dělal pan Galotti a který je dostupný na internetu a který to riziko vůbec nepodceňuje. To znamená, máte pravdu, že
bude dost zbraní a máte pravdu, že bude i dost rukou, které budou umět s těmi zbraněmi zacházet. A samozřejmě říkám, já se domnívám, že tato rizika lze pokrýt v případě, že tady bude u moci schopná vláda, která bude mít zájem to pokrýt. Přesně, která bude mít zájem. Já jsem se musel trpce usmívat, když jsem proudili tisíce a tisíce ukrajinských běženců z počátku toho konfliktu, aniž by česká vláda a české orgány, které jsou za to odpovědné, aniž by cokoliv dělala. Takže oni nevěděli ani přesně, kolik jich sem přišlo. Nebyli nikde, ze začátku nebyli nikde registrováni. Zkrátka sem přijeli a tady se přihlásili vodávky, takže se tady rozmohl, a dokonce to psali i mainstreamová média, že se tady rozmohl dávkový turismus z Ukrajiny, protože sem jezdili ze západu Ukrajiny celé rodiny, které vůbec tam ten válečný konflikt nebyl. Jezdili sem, získali ty dávky a zase odjeli. Ano, a jedinou motivací, proč se tady přihlašovali, bylo právě získání těch dávek. Ale říkám, nemějme to za zlý těm Ukrajincům, protože ve chvíli, kdyby, já nevím, dám příklad, kdyby Německo vyhlásilo, že Čech, který tam přijede, dostane peníze, no tak se najde spousta našich spoluobčanů, kteří půjdou do Německa pro peníze a půjdou zpátky s těmi penězi, že? Ano, to je celkem... To je jako blbej, kdo dává, a blbejší, kdo nebere. Takže já opravdu bych na za tohleto nevinil Ukrajince, že se chovají ekonomicky. Tohleto je plně na zodpovědnosti současné vládnoucí garnitury, co tady připustila. Je to plně v její gesci a je to plně její odpovědnost. Přesně o tom jsem hovořil, já jsem to nedával za vinu Ukrajincům. Ne, rozumím, ale prostě jako je to jev, kterýmu mělo se předejít tím, že by se ti běženci nějakým způsobem prověřovali, že by se zjišťovalo, zda jsou z oblasti frontových nebo těch bojových operací, nebo zda jim byl zničen dům, přišli o bydlení a tak dále, to znamená, zda jim zase sociální případ, že kdyby se tohleto nějakým způsobem selektovalo, řešilo a samozřejmě ti, kteří sem by přicházeli bezdůvodně, tak by byli odesíláni zpět, takže nebyl žádný problém tohle samozřejmě, ale bohužel tohle je infekce, která přišla z Evropské unie. To právo Ukrajinců pobývat na území Evropské unie je rozhodnutí Evropské unie a ta jaksi vládnoucí garnitura, která tady je, tak to jsou obslíci, kteří prostě vykonají, co se jim řekne, ještě něco navíc, takže Co po nich chtít? Přesně tak, máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý den, pane Kapale. Volám z recese, Milena tady. Můžete třikrát hádat, odkažu. No já vím. je to cítit ta recese. Drahé věci se zlevňují o 30% a ještě na to dalších 20%, je to tak. Lidi nemají peníze. No ano, ale přistávám. Volám kvůli něče. Volám kvůli něčemu, dokonce i jídlo se zlevnilo. Volám kvůli něčemu jinému, já bych vám chtěla trochu oponovat. Já žiju dlouho teda v Německu, žiju tak 30 km od Stuttgartu a bydlím trochu jako stranou a je tady komplex asi 350 bytů, ne jeden barák, víc baráku a žijeme tady celá Evropa. To znamená Maďaři, Rumuni, všechno možný, já jsem jediná Češka tady. Žijí tady a můžu vám říct, že tady žijeme úplně nádherně, rozumíme si všichni, nemáme žádný problém. A kdyby nebylo Turků, já žiju sama, tak by mi nikdo nespravil, když se mi něco rozbije, tak přijde Turek, protože si to umějí. Všichni pracují, nikdo není líný. Všichni pracují, i ty Turci pracují, není vůbec žádný problém. Nikdy mi nikdo nepřemlouval, abych přestoupila na jinou víru. Takže můj názor je ten, když je to obyvatelstvo smíšené z každé strany kousek, tak žádný problém není. Ale když jdu do obchodu, tak vám můžu říct, že se tam mluví normálně rusky. A Němci tam, a já tam stojíme jak blbci, abych to pravdu řekla. Oni vůbec se o vás nezajímají, protože jsou prodavačky rusky, ne rusky, asi Ukrajinky teda, ale oni mluví rusky, že jo.
No a přijdou Ukrajinky, který se nakupují a oni se tam normálně baví to svoji řeči a vůbec je jim jedno, kdo kolem ní chodí. Takže to mě teda pěkně štve. Byla jsem i v Praze, tam je to úplně to samé, takže ten Čech si tam může připadat jako cizinec teda ve vlastní zemi. Tak to se mi teda nelíbí. Tak nevím, jenom ještě další téma, nic se neděje, nic tady nelítá, já bydlím u letiště. Jenom jsem si všimla, že lítá méně letadel osobních, normálních, vohodně méně, ale zatím žádný stíhačky tady nelítají. To je jako info, abyste věděli taky, co se tady děje. Jasně, děkujem. Tady taky takže, zatím nic nelítá. No, jo, cvičení probíhá, ale samozřejmě, protože je to cvičení orientované na jaksi proti Ruské federaci, tak ty operace toho cvičení probíhají samozřejmě směrem na východ od Německa, že v Německu bude asi v klidu. My už se tady něco malinko zažijeme a samozřejmě Polsko a Pobaltí, tak tam bude to těžiště toho cvičení, že ve Vilniusu má být kongres, že, nebo toto jednání, že, k tomu. Takže děje se, ale tam posluchačka má štěstí, že je v oblasti, která je poměrně v současné době jaksi To není pravda, já jsem tady viděla v novinách tu mapu, kde to bude všechno v Bayern, ve východním Německu, u nás teda v Baden-Württemberg, tam byly ty puntíky, kde jsou ty těžiště, těch letišť, kde budou lítat. Ale lítají, tady v Česku lítají, tady v Česku jsou slyšet poměrně hodně, ale říkám, na co mám zprávy z Polska a z Pobaltí, tak tam je těžiště toho výcviku, nebo těch operací výcvikových. Jo? To Německo maximálně odlítnou a zase přilítnou, ale ty vlastní, prostě to vlastní cvičení je spíš jaksi na východní hranici bloku NATO. Ale říkali mi lidi jako z Berlína a ještě nevím odkud, to jsem teď zrovna zapomněla, že teda jezdí po koleji hodně teda váleční techniky. To jsme viděli i část jsou dodávky na Ukrajinu a část je právě byly převozy těch zbraní na ty výcvikové operace. No tak doufejme teda, tak jestli se chcete k tomu nějak vyjádřit, co jsem vám říkala, že teda když jsou cizinci smíšený a není jich jako hodně na jedný kupě, že to funguje, protože každý ten národ má svoje dobré těžiště, to znamená Rusové chodí hodně inženýři a tak dále. Ty z Afriky teda, ty dělají ty horší práce, teda, ale strašně rychle se naučí řeč. A co se týká Turků a těch dalších národů, ty jsou asi šikovný na ruce, takže hodně jich tady má na auta, zpravování auta, nebo dělají u Mercedesu. Takže si myslím, že to může fungovat, ale když přijde jenom jeden národ a je na jedný kupě, tak si myslím, že je to špatně. Takže no, jo, hlavně to musí být lidi, kteří měli zájem přijít, to znamená, měli zájem přijít do Německa za lepším životem pracovat. Takže vy pravděpodobně hovoříte o Turcích, kteří tam přicházeli od 60. let, kteří jsou tam třeba už několikáté generaci, kteří jsou tam delší dobu. To znamená, a navíc Turci nejsou ani Arabové, ani Afričani. Turci jsou prostě Turci, to je zvláštní etnikum a samozřejmě, že má i svoje problémy, ale jako je to trošičku něco jiného, než Arab prostě z Libie nebo ze Sýrie. Takže samozřejmě, kdo má zájem přijít do té země, ta země si ho prověří a ta země ho tam pustí, to jak jsem říkal, ve chvíli, kdy bude mít byť z nějaké islámské země někdo zájem přijít do České republiky, prokáže, jak si ten nějaký se důvod a nějaká firma si ho vybere, nějaká firma prostě ho bude chtít zaměstnat, protože bude odborník na něco a je úplně jedno, jestli bude umět spravovat auta nebo jestli bude umět programovat, tak to má smysl a samozřejmě takový člověk by měl být jaksi vítán a měl by být jaksi obohacením pro tuto zem i by se měl tady obohatit tím, že tady bude pracovat, ale není možný nějakým způsobem připustit, aby nám někdo přiděloval toho, kdo tady bude a kdo tady nebude a my jsme na to neměli žádný vliv. To jsem proti tomu a dokonce ty Afričani, kterých tady znám hodně, mám i kamarády, protože oni jsou někteří taky velice inteligentní, hlavně umí hodně řečí,
tak sami byli proti těm uprchlíkům, který přišli 2015, protože to byli jiní. Přesně tak, oni se jich sami bojí. No, přesně tak, přesně tak. Ale teď jsem zakousla téma. Takže děkujeme, aby se došlo na další zase posluchače. Právě jsem už chtěla skončit, takže vám moc krát děkuju jenom pro informaci a hezký večer. Děkujeme. Vám taky děkuju. Naschledanou. Tak tady se jedná, já bych k tomu dodal jenom jednu věc. Když byly volby v Turecku, tak tam chtěl Erdogan udělat kampaň Německu, aby Turci, protože mají většinou dvoje občanství, aby ho volili. A musela to německá spolková vláda zakázat, protože se obávala velkých v podstatě nepokojů. Jo, protože ty Turci, když ji dostanou Befel, tak jdou jako jeden muž. A nejhorší, co jsem se dočetl, nejsou ti původní, co tam přišli za prací, pane Skalický. Ale děti a vnuci. A děti a vnuci, přesně tak. Přesně tak. Já už jsem to jednou říkal na vlnách Svobodného rádia, reportáž, která běžela tuším na RTL a převzala to některá z našich televizí, rozhovor se středoškolským studentem, Němcem, s tureckými buď rodiči nebo prarodiči, a ptali se na právo šaria, a jestli jak si uznává právo šaria, on říká, že jsem jako Němec a já teda ne, a jako třeba sestru byste jako zabil v rámci práva šaria. On říkal, no jako hrozně nerad, kdyby jako třeba porušila nějaké ty, kdyby zhanobila rodinu a třeba se proti vůli rodiny vdala, no tak to bych musel. Ano, přesně. A to vám řekne člověk, který se v Německu narodil, který nepochybně má nějaké studijní výsledky, protože je na střední škole v Německu, je to rodilý Němec, ale s tureckými kořeny, a k tomu právu šaria se vyjásí tak jako nerad, ale musel bych jí zabít, protože prostě by zhanobila rodinu. Takže to bohužel tam je a samozřejmě to nevylučuje to, že to bude zdatný automechanik nebo zdatný programátor nebo lékař, ale prostě bohužel tam ty kořeny jsou, no. To jste mi, pane Skalický, připomněl, co tady vyprávěl Jirka Kobza. On žil dost let v muslimských zemích jako diplomatický pracovník. A spřátelil se, a teďka nevím, jestli v Iráku nebo v Iránu, nevím, kde byl, to jsem zapomněl, ale bylo to muslimská země, spřátelil se tam s doktorem, lékařem, chodil k ním do rodiny, oni byli ortodoxní muslimové, všechno velice, velice příjemní, vzdělaní lidé s velikým rozhledem, a dostali se právě na otázky šaria, a ten lékař tomu Jirkovi řekl, jestliže mi imám, a to tady vyprávěl Jiří Kobza, jestliže by mi imám rozkázal v rámci svaté války džihádu, tak bych ti musel tu hlavu uříznout. To jsou muslimové. To je prostě, jako říkám, je to jiný žebříček hodnot. Já k němu mám jaksi úctu, když je v zemích, kam patří, když to, jaksi ten žebříček hodnot platí pro lidi, pro které je určen, ale nechci to tady a je naší povinností to tady nepřipustit. To je všechno. Přesně tak. Ne, další dotaz. Dobrý večer, pánové. Švédsko prý chystá radikální změnu migrační politiky. Ví pan Skalický nějaké podrobnosti? Zdraví Jiří Langmajer z Horního Bezděkova. Upřímně řečeno, Švédsko je na tom tak bídně s bezpečností, že spíš se domnívám, že se bude jednat o nějaké retorické cvičení, protože švédským občanům prostě došla trpělivost. Problémy v Malmé, problémy ve Stockholmu, problémy prakticky ve všech velkých švédských městech. Takže domnívám se, že ze strany švédské vlády to bude nějaká retorika, která bude chtít uklidnit situaci s tím, že se ta současná migrace nějakým způsobem do Švédska omezí. Praktický dopad už asi těžko to mít bude, protože ta situace je tam katastrofální. Tak tam se vyměnila vláda. Vím, ale už je pozdě. Ale už je pozdě, to je právě tak. To, co, proč to považuji, co na tu Rakušanovou kapitulaci, proč považuji za takovou katastrofu, protože ve chvíli, kdy ti vetřelci sem přijdou a začnou tady praktikovat to, co chtějí praktikovat, aspoň ti někteří, tak je pozdě, protože už je velký problém
tu společnost uvést zpátky do čas, už nemáte kam vrátit, jo? Oni třeba založí rodiny, někdo si, narodí se jim tady děti a podobné věci a už jsme v té situaci prostě, že ta společnost je prostě nemocná na věky, touto chorobou, tou nemocí, jo? Tím nakažením, tím jiným žebříčkem hodnot a tím narušením prostě toho fungování. A v tom Švédsku se to stalo, až už to byli somálští emigranti, nebo to byla ta migrační vlna teďka. Tam je to poměrně velmi těžce zasaženo a tam už asi nejsou schopni se nějakým opatřením zbavit těch jaksi velmi problémových migrantů, které by museli deportovat. A já si nedokážu představit, že tam nastoupí vláda, která je deportuje. To znamená, tam by šlo o deportaci nějakých hodně desítek nebo stovek tisíc lidí. To si ani ta současná vyměněná vláda asi nedovolí. Tam navíc i technicky je to velmi problematické. A bez toho ty problémy nevyřeší. Já jsem se taky dočetl, že Jevle, poměrně velké město, píše se to Gevle, tak Čvedé to jsou Jevle, takže to je v podstatě už muslimské město, kde už vyhánějí muslimové ty rodilé Švédy s tím, že to je jejich země a jestli se to Švédům nelíbí, tak ať emigrují někam jinam. Přesně tak, to je prostě to, čeho se bojím v případě, že Česká republika bude natolik porobena, že prostě nám tady začne násilná, jaksi díky vůli eurochunty a tomu vazalství té české naší garnitury, nějaká výměna obyvatelstva v podobě teda těch přídělů vetřelců, kteří nejsou prověřeni, který naše společnosti nemají zájmy zaměstnat. Halo? Není důvod. Ano? Musíte počkat, vy neslyšíte, dobrý večer, vy neslyšíte v telefonu pana Skalického, že hovořil? Ne, dobrý, povídejte. No slyšel jste to, že pan Skalický hovořil? Bylo to slyšet v telefonu? No, já poslouchám na televizi, na chytré televizi a tak se omlouvám. Povídejte. Dobrý podvečer, pane Kapale a pane Skalický. V té první hodině řešili jste, jestli se lidé vrátí nebo se nevrátí na Ukrajinu. No, takhle. Posluchač Jaroslav. Za války v Srbsku se použily kazetové bomby a víme, že tam doteď se rodí a umírají lidé na rakovinu. No a nedávno byl na Ukrajině obrovský výbuch skladiště těchto kazetových bomb a následné velké zamoření území. No, takže děkuju za váš názor a poslouchám. Dobrou noc. Díky, dobrou noc. Tak asi se jednalo o ochuzený uran. Máte na mysli ochuzený uran. Nedomnívám se, že tam došlo k zamoření území. Rozhodně by ten výbuch byl omezen na místo toho skladiště, to zamoření, protože uran je velmi těžký, by se neroztivoval zas tak daleko. A to použití kazetových bomb v Jugoslávii samozřejmě zase je omezeno, nebo ty následky v podobě těch nádorových onemocnění jsou omezeny na místa, kde došlo k použití těch zbraní. Co se týče Ukrajiny, tak tam samozřejmě, jestliže se používá munice s ochuzeným uranem, jedná se zejména té o protipancéřovou munici, tankovou munici, nebo protitankovou munici, tak by šlo o prostor bojových operací, to znamená Doněcká republika, Doněcká oblast a Luhanská oblast, popřípadě oblast Chersonská, oblast Záporoží, ale rozhodně nepůjde o celou Ukrajinu. Takže nemyslím si, že dojde k nějaké masivní kontaminaci radioaktivními látkami. Co se týče toho výbuchu, domnívám se, že šlo o běžné muniční skladiště a k tomu zamoření tam nedošlo. Ale co se týče toho návratu těch Ukrajinců, tady je potřeba si uvědomit, že primárně probíhá válka proti nám a naší civilizaci. Ta tragédie na Ukrajině nás zajímá, hodně o ní hovoříme, protože umírají teď lidé ve velkém. Proto je to velmi bolestivé téma pro slušného člověka, ale ta válka proti nám,
proti civilizaci, té euroatlantické civilizaci, ta běží na plné pecky a bude mít svoje důsledky, svoje dohry. To znamená, je otázka, do jaké míry ta Česká republika bude pro ty Ukrajince nebo pro jakékoliv jiné, jak si příchozí, vůbec obyvatelná. Uvědomte si, že na konci tohoto roku končí výjimka na dovoz ropy z Ruské federace pro Českou republiku, kterou máme. Na konci roku 2024 končí transitní smlouva mezi Ruskou federací a Ukrajinou a je otázka, jestli bude prodloužena a za jakých podmínek. To znamená, nebude v Evropě už žádný plyn trubkou, kromě Jamalu a Turecka. V roce 1.9.2024 naše šílené ministerstvo životního prostředí si prosadilo zákaz kotlů starších nebo těch první a druhé kategorie, takže nebude čím topit. Od 1.1.25 se má zakázat prodej kotlů a kamen na pevná paliva. Do toho teda, takže kombinujete ztrátu plynu, kombinujete ztrátu možnosti topení uhlí a pevnými palivy v nových zařízeních a do toho od roku 2027 dáváte výpalný na domácnosti, na topení, na dopravu, na všecko a v současné ceně jenom to výpalný třeba na naftě je asi 7 korun na litr. Jo? To znamená, že víceméně tady proti té civilizaci se vede válka pod tím pláštíkem toho oteplovačského náboženství a toho kysličníku uhličitýho jako ďábla a tyhle z těch nesmyslů. A to bude mít neuvěřitelný dopady tady na životní úroveň a na existenci lidí. A otázka, do jaký míry se podaří tady zničit tu jak průmysl, infrastrukturu, i tu životní úroveň těch lidí, aby tady třeba nikdo nechtěl být. Tam já se nechci být špatným prorokem, ale tady může nastat situace, že za nějakou dobu občané České republiky budou emigrovat na Ukrajinu, jo? Kde třeba tohle nebude. Nebo prostě jenom teď v současné době se rozvíjí odborná diskuze nad vývojem cen energií na zimu roku 23-24. Jenom za červen stoupla podle OTE cena plynu z 26 na 46 euro za megawatt hodinu. To znamená, stoupla skoro o 50% za 16 dní června roku 2023. Nikdo neví, jaký budou ceny dál. Je strach právě z toho budoucího ukončení transitního plynovodu díky té smlouvě mezi Ukrajinou a Ruskou federací. Dovozí se sem přetražený ruský plyn, který nám jaksi hodný plyn z něj udělá americký překupník, že jo? To jsou ty lodě, který si můžete sledovat na tom. A běží program ničení zemědělství. Do toho jsou podvody třeba Babě, ten Fiala slavně oznamoval, že zrušil to pajcování té takzvané biosložky toho metylesteru do nafty, no hlavně se to tam pajcuje dál, protože o dva paragrafy dál se to tam pajcuje a to zapomněli zrušit, že jo? Úmyslně to zapomněli zrušit. Takže my tady skutečně díky tomu, zejména ten pláštík oteplovačského náboženství a bokem je to zlý Rusko a ta Ukrajina a tak dále, tak tady skutečně se vede válka proti této civilizaci za její zničení. A je otázka, jak na tom vůbec my budeme, kdo tady bude chtít zůstat a jaký tady budou podmínky. Jo, tohle není legrace. Tady jsou ještě, jako ta válka je hrozná, protože umírají lidi, proto je aktuální, ale do budoucna jsou tady daleko horší, nebezpečnější věci, které zničí tu naši civilizaci en bloc. Tady dochází neustále k dalšímu rozmíchávání nenávisti mezi skupinami obyvatel. Tady se staví bílá populace proti Romům, Romové proti bílým, ženy proti mužům. Teď momentálně velká kampaň Postavíme společnost proti důchodcům. Minulý týden na CNN tam byla novinářka Zlámalová, to je takový... Strašná. Tak, no ona je taková trošku monotematická, byla vždycky antibabiš, že jo? Aniž by k tomu měla celkem nějaký kompetence, takhle byla antibabiš, no a teďka je teda antidůchodce, takže ona lhala na primě, do televize lhala, otevřeně lhala, že důchodci tady, že není normální, aby důchodce byl v důchodu 26 let. To znamená, podle jejich šílených představ, se tady všichni dožíváme 90 let. Jo?
Prostě a pochopitelně všichni ty mladí lidi, kde to školství je zdevastované a to školství pochopitelně není schopno jim dát do výjimku nějakou schopnost přemýšlení, aby si na internetu najeli, jaká je střední doba dožití muže a ženy, je to 76-82 let. To znamená, aby si zjistili, že ta ženská normálně otevřeně lže a štve tu populaci proti důchodcům, aby všichni nenáviděli důchodce, protože ty důchodci tady žerou a tyjou z těch krvavých peněz těch mladých lidí, kteří nemají na ty byty, že jo? Takže samozřejmě na to skočej a budou nenávidět ty svoje rodiče. Do toho nám z Kanady a z Francie jde móda eutanázie. V provincii Ontario už teďka čet jsem novinka, velký úspěch. Už tam 7% lidí zabíjejí jako tou asistovanou sebevraždou. 7%, to znamená 7 lidí ze 100, kteří umřou tímto způsobem. A oni to berou jako úspěch. To znamená, za chvilku my tady tu devastaci té společnosti dovedeme do takového konce, že prostě vnučka půjde za babkou, bude říkat, babko, ale moc žiješ důchodu a pojde se ta paní Zlámalová, jak to správně řekla, že to není normálně, aby si takhle dlouho žila, aby já vlastně ten tvůj byt potřebuju, no tak tady ti tamhle se nech popravit, že jo. A takhle to tady dopadne. To znamená, kdo tady bude chtít žít? Ta situace je velmi, velmi vážná a říkám, není to jenom o Ukrajině, ta Ukrajina je třešinka na dortu a ta Ukrajina hlavní jaksi důvod, proč je Ukrajina, je proto, že je potřeba oddělit Evropu od zdrojů energie z Ruska. To znamená, aby Evropa nemohla kupovat ruské suroviny, které byly levné, dostupné, ale aby kupovala prostě suroviny přes správné překupníky, které ty suroviny jakoby udělají hodný z těch zlý ruský ropy, bude hodná ruská ropa, když na ní vydělá nějaký správný překupník. To je jednoduchý. Máte naprostou pravdu, jsem rád, že jste to vysvětloval přesně tak, protože já to tady říkám už hodně dlouho, že tady je už trvá a další dobu trvá válka proti evropské bílé civilizaci. Tak. No, proti euro, víceméně to i proti americké, samozřejmě ty Američané na to dobro, že to vraždění starých lidí přichází z Kanady, z Ameriky de facto, ne teda z území Spojených států, ale z Kanady. A poslední novinka, co jsem dost zaslechl, tak třeba přibyla diagnóza pro jaksi umožnění sebevraždy tohoto typu, asistované sebevraždy, deprese. To znamená, s holkou se rozejde kluk, ona bude v depresi a oni předepíšou sebevraždu. Kam jsme to došli? Kam tato společnost, kam se řídí? Dokonce jsem někde četl, že teďka nevím, jestli Nizozemsko, nebo jestli je to jiný stát evropský, uzákonili asistovanou sebevraždu, tedy eutanázii, už i dětem. Ano, to je velká diskuze o tom je právě v Kanadě, jestli se to umožní nezletilým a za jakých podmínek, ale další ničení společnosti je víceméně to přemlouvání dětí, aby si změnili pohlaví. Ano, ano. To je kouzelný. Rozděluje to společnost, to znamená, vytváří to skupinu lidí, kteří mají nějaká privilegia, která jim nepřísluší, to znamená, hezky to ničí tu společnost, hezky to rozkládá tu společnost. A poměrně významný důsledek je to, že část společnosti se nechá sexuálně zmrzačit, a zničí se jim reprodukční schopnost. Takže to je zase další část, jak si k depopulaci, protože ve chvíli, kdy prostě ta změna pohlaví, to je komedie, že jo? To je jako samozřejmě, to pohlaví se nezmění, tam se prostě jenom ten člověk zmrzačí. Jo? To znamená, že u muže se zničí jeho pohlavní orgány a vytvoří se mu jakýsi paskvil ženských a u ženy je to sosané. To znamená, zničí se ženské pohlavní orgány a vytvoří se jakýsi paskvil mužských, ale samozřejmě ty pohlavní orgány mají svůj význam, to je zajištění reprodukce, no a to samozřejmě nikdo nedá, to znamená, je to zmrzačení těch lidí, je to trestuhodné, kdo nechá zmrzačit, nebo kdo si dovolí, jakýsi lékař, nebo prostě rodič, nebo někdo nechá zmrzačit takhle svoje dítě, tak samozřejmě by zasloužil do životí, ale prostě je to móda a jede se v tom. Jo, to je ten konec té naší civilizace.
který velice úzce souvisí právě i s tou válkou na Ukrajině, protože tato jakoby doplňuje ten zánik. A je to přesně naplňování programu Nového světového řádu, který je prosazovaný Aspen institutem a další trilaterální komisi, Římským klubem a podobnými výkonnými orgány Nového světového řádu o depopulaci země, protože pořád platí to jejich teze o té zlaté miliardě. A toto všechno, co si tady povídáme, tak je jenom naplňování této teze. Přesně tak, je to opravdu katastrofa, jak ta společnost jaksi nenašla obranu proti tomu globálnímu organizovanému zločinu, ano, proti tomu, co nás víceméně ničí, ohrožuje, co hrozí zánikem de facto toho civilizovaného života na planetě, v případě teda, že je dokáží vyvolat tu jadernou válku. A prostě lidi nejsou schopni to prohlídnout, že to je skutečně na ně past, že to je tam totéž jako prostě volební kampaň vlády fialové hrůzy. Prostě všechno, co slíbili, byla lež, všechno je úplně obráceně, všechno je jinak. A lidi se diví, jako co, jak se říkala, když jsme vám to všechno říkali. A oni to, a říkám, jedou se další a další programy, počínají výměnou obyvatelstva a končí přes ty depopulační zrůdnosti typu mrzačení dětí tou jakoby pseudo změnou pohlaví. Že? Tam nejedná se o změnu pohlaví, jedná se o zmrzačení. O zmrzačení, přesně tak. Další dotaz. Dobrý podvečer, vážení pánové. Dotaz na pana hosta. Bude schůzka NATO ve Vilniusu? Jak to vidí pan Skalický? Za odpověď děkuji, Michal 62. Domnívám se, že k válce nedojde, protože snad je všem jasný, že Ruská federace, tak jak to říká, já nevím, pan Štefec, Martin Koller, jak to říkají prostě všichni vojenští analytici, já nejsem vojenským analytikem, ale stotožňuji se s jejich názorem, že Ruská federace není schopná útoku na to se bránit jinak, než použitím jaderných zbraní. Použití jaderných zbraní je zánik civilizace, alespoň ve středoevropském prostoru. To znamená, všichni ty chciválkové by se proměnili v chci nežít a byl by klid. Takže nedomnívám se, že si to někdo zkusí. Navíc Ruská federace opakovaně říkala, že protiúder bude vedený proti centrům, to znamená, stranou nezůstane území Spojených států, bude asi použito všechno, veškeré jaksi dostupná munice jaderná naráz, aby o ní ta bojující strana nepřišla z obou stran, to znamená, tento prostor bude zcela jaksi zbaven života, civilizace, kdyby náhodou někdo přežil, tak samozřejmě elektromagnetický puls vyřeší problémy s veškerou elektronikou, takže nebude, prostě vrátíme se do doby kamenné, živí budou, no případní přeživší by záviděli asi těm mrtvým. Přesně tak, jak to říkali. Případní přeživší, já si nemyslím, že by tedy přežilo moc lidí, ale kdyby někdo přežil, tak by asi záviděl těm, kteří by to nepřežili. Takže jako je potřeba jak si to uvědomit v plném rozsahu, že jak si, když si někdo koupí počítačovou hru a vede si jadernou válku na počítači, nějaké přiblblé počítačové hře, tak je to trošku něco jiného, než by ta realita nastala. Jo? Takže jak je tam, domnívám se, že ani ta lůza světovládná těch 40 familií netouží potom svoje životy dožít někde v nějakém bunkru ve skalistých horách a nemoci věc na riviéru a nemoci obývat své zámečky na Lohoře, které prostě by asi rádi někdy ještě věděli, které by přestaly existovat a nemoci si najmout prostitutky a něco všechno k tomu životu těhle z těch zbohatlíků a světovládné chunty patří. Takže prostě
Obávám se, že všecko bude vedeno k tomu, aby ta válka pokračovala, aby byla co nejkrvavější, aby bylo co nejvíc lidských obětí, ale aby nepřeskočila do toho globálního jaderného konfliktu, ale samozřejmě nelze vyloučit lidskou chybu nebo lidské selhání, že se tak stane. To znamená, že chceme-li přežít, bylo by potřeba, nebo chceme-li přežít s jistotou bez této války a bez toho, aby ta naše civilizace zanikla v tom jaderném ohni, tak by bylo potřeba skutečně ten válečný konflikt na Ukrajině ukončit. Tady mám zajímavou SMS-ku. Zajím vás oba pánové. Dnes jsem četla jednu diskuzi na internetu a tam psal jeden, že má kamarádku Ukrajinku, co tu žije a pracuje od 90. let. A ta mu řekla, že vůbec nevíme, co jsme si sem pustili. Že nadejde doba, až se tu ti ukrajinští uprchlíci zabydlí, tak pak budeme všichni platit výpalné, my jim a za všechno. Tak, jak jsou na tom oni zvyklí v té skorumpované Ukrajině. No jímá mě děs, jestli se máme na co těšit, píše Jana z Moravy. Ano, Jana z Moravy má v tomto smyslu pravdu a je to zase o tom, jak se k tomu příslušné složky Policie České republiky, zpravodajských služeb postaví. Ten problém na Ukrajině je, vybírání výpalného tady bylo v 90. letech s ukrajinským organizovaným zločinem. Ve chvíli, kdy to, jak si ten ukrajinský organizovaný zločin se neomezil pouze na občany bývalého Sovětského svazu, ale začal se šířit i na podnikatele české národnosti, tak to byl víceméně ten spouštěč, proč si mu policie začala něco dělat, proč se to začala dozvídat a ti občané České republiky samozřejmě s tou policií spolupracovali. Tady vidím obrovský dluh ministerstva vnitra, které mělo zahájit už dávno, když sem ty Ukrajinci přišli, tak mělo zahájit nějakou edukativní kampaň typu Policie České republiky je zde i pro vás ve vztahu k těm příchozím Ukrajincům a mělo samozřejmě vysvětlit, že to fungování České republiky je od Ukrajiny odlišné, že je právem toho Ukrajince, který je nějakým způsobem vydírán, který je podrobován nějakému ponižujícímu zacházení, je odírán peníze, tak je potřeba mu pomoci a je potřeba, aby se s tou trestnou činností svěřoval. Policie České republiky a zpravodajské služby pochopitelně už rok měli budovat informační sítě mezi těmito občany. Já doufám, že to dělají a že to dělají tajně a pouze o tom nevíme, což je správně. Kdyby to náhodou nedělali, tak je to obrovská katastrofa. A ve chvíli, kdy pomine to riziko, že ten Ukrajinec bude vrácen a odveden do první linie, kam si na Donbas, tak pochopitelně teprve potom, jak říká posluchačka, nebo jak říká ta ukrajinská kamarádka té posluchačky, teprve potom se samozřejmě toto projeví. Když na to budeme připraveni, přestojíme to celkem bez velkých problémů a obětí. Jestliže neděláme to, co dělat musíme, to znamená, jestliže nebudujeme sítě v těch informační sítě v té komunitě, jestliže nebudeme edukovat ty Ukrajince, že se musí s touto trestnou činností svěřovat policii České republiky a že k ní mají mít důvěru, jestliže připustíme, aby ta bohatá ukrajinská zločinecká mafie korumpovala naše policisty, to znamená, jestli nebude fungovat řádně generální inspekce bezpečnostních sborů a nebude potírat případnou trestnou činnost policistů, kteří by byli nějakým způsobem napojeni na ten ukrajinský organizovaný zločin. Opět bychom to těžce zaplatili. To všechno je potřeba již teď dělat, už se to mělo dělat prakticky od toho února roku 2022. A pakliže se to dělá, a my o tom nevíme, dělá se to dobře, je to správně, pakliže se to nedělá, poznáme to sami a dojde bohužel na slova té Ukrajinky. Tak jdeme dál. Zdravím, pánové, mám jen jednu poznámku na zamyšlení. Proč někdo jede na ohňostroj s nožem? A jestli chtěl na ohňostroj na Donbase, jich má dost. Díky, Michal z jihu. My nevíme, kam jel. Jestli jel na ohňostroj, jestli se jel podívat, nebo jestli se jel napít. Samozřejmě na Ukrajině je ta situace trošičku dramatičtější, co se týče bezpečnosti.
a dokážu si představit, že ten člověk nosí u sebe nůž pořád. Takže já bych ten nůž jaksi má právo mít, zaplať pámu, že žijeme v zemi, kde ho má právo mít, v Německu by ho za to zavřeli, v Británii by ho zavřeli a zahodili by od té celé klíče pomalu. Takže jsem rád, že žiju v zemi, kde můžu mít nůž u sebe. Když se mě nikdo neptá, na co ten nůž mám, jestli to je na ořezávání tušky, nebo na krájení rajčete, nebo na obranu. Ale říkám, neměl bych mu to za zlý. Buď nemusel jít na ohňostroj, anebo může být skutečně ze své vlasti naučen, že bez nože se na ulici nevychází. Přesně tak, asi jo. Ale samozřejmě je důležitý celou tu kauzu pečlivě vyšetřit. Já upřímně řečeno, kdyby obětí byl občan České republiky bílé pleti, tak bych moc nevěřil, že se to dobře vyšetří. Ale jelikož je obětí občan České republiky romské národnosti, tak věřím, že ta romská komunita si vynutí objektivní vyšetření tak, že to skutečně bude jaksi objasněno, co se stalo, jak se to stalo, proč se to stalo a zda ten občan Ukrajiny je útočník a bude potrestán za ten trestný čin, anebo zda třeba mohl se i bránit, mohla tam být nutná obrana, mohl být i nevinný, ale samozřejmě to všechno musí vyšetřit policie, těch svědeckých výpovědí tam bude celá řada, jestliže tam budou i nahrávky, bude tam jasný, kdo ten konflikt způsobil, kdo ho vyvolal, kdo ho eskaloval a zda to použití toho nože bylo útokem, to znamená vraždou, nebo zda to byla nějaká obrana. Opravdu si to nedokážu. A zda třeba nepřekročil meze nutné obrany, to znamená, zda prostě ten nestačila se pohruška tím nožem. To všechno bude věcí toho vyšetřování. Tak, vážení přátelé, pane Skalický, blíží se nám závěr dnešního vysílání. Já bych vám chtěl v prvé řadě poděkovat za to, že jste si na nás udělal čas a v druhé řadě se budu těšit, že se uvidíme v sobotu v Kamenných Žehrovicích na srazu Svobodného rádia. Uvidíme se určitě a už tam mám domluvené nějaké schůzky. Tak vidíme, tak to jsem rád, takže se budeme těšit všichni, že si tam budeme moci popovídat. Takže ještě jednou moc krát děkuji a jenom upozorňuji to od 13 hodin a pro vás, kteří jste mě neslyšeli, vážení přátelé, tak do tohoto týdne jsme nevěděli, jestli tam bude Tomio Okamura, a protože má teďka velkou kampaň, jezdí po republice SPD, takže si udělal čas, bude tam ve 13 hodin a bude tam asi hodinu a půl, tak ho můžete potom využít na to, aby se si mu kladli nějaké otázky a popovídali si s ním. No a bude tam řada našich hostů, včetně pana Skalického. Někteří tam nebudou, protože se tam nedostanou, protože mají nějaký jiný program. Nicméně já se těším, že ten den, že to odpoledne sobotní bude příjemné a bez konfliktů. Takže pane Skalický, ještě jednou děkuji za to, že jsi na nás udělal čas a přeji vám dobrou noc. Já děkuji za pozvání, za důvěru vám i posluchačům. Krásnou dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání, skvělé povídání s bezpečnostním expertem panem Janem Skalickým. A zítra tady bude pořad, jak jednou občas to děláme se studiem Berlín, tedy se Zdeňkem Chytrou. Tentokrát Zdeněk Chytra přijede sem do studia Beta, protože tady přespí a druhý den v sobotu půjde taky na Kamenných Žehrovic. A ještě jednu prosbu mám pro vás, vážení přátelé, většinou chlapi, kteří bydlíte a přijeli byste blíž. Prosím vás, my musíme od 10 hodin nanosit, takže to ta restaurace nedělá, musíme nanosit z toho zákulisí do té tělocvičny, která sousedí s tou hospodou, tak musíme nanosit židle a stoly a tak bych prosil, jestli byste nemohli přijet na tu 10. vy, kdo bydlíte blíž nějak a pomoci nám to roznášet.
Děkuju moc a budu se na vás na všechny těšit, ale ještě předtím si zítra poslechněte povídání se Zdeňkem Chytrou tady odsud ze studia Beta. Ode mne je to všechno, přeji vám dobrý večer a krásný poslech dalších pořadů.